Tak Marku, 2-2. Je to ztráta nebo je to dobrý bod zvenku? Jo, jak my ten bod asi bereme, protože jak jsem zmiňoval, to hřiště v Dělíčku taky není ideální a upřímně řečeno, mě osobně ten fotbal na tom úplně nebavil. Hmm. Jak se změnil váš tým pod Pavlem Hoftychem? Je tam jako cítit nějaká zásadní změna v atmosféře třeba? Tak tam si myslím, že to nejzásadnější asi, že tam je ten klasický impuls, když přijde nový kouč a snažil se to pozbudit, víc do pozitivna a já si myslím, že ta atmosféra v kabině teďko je jako fajn, ale samozřejmě se to bude zase hodnotit jenom podle výsledku. Ty jako čtyřicátník, můžu to tak říkat, ne? Co? Máš nějaká privilegia, nějaké úlevy od Pavla Hofticha? Tak máme takovou nějakou domluvu, ale že kdybych se třeba necítil nebo měl nějaký problém, tak za ním můžu přijít, ale zatím jsem to nevyužil. Hmm. On tě trošku jakoby stáhnul víc dozadu, že hraješ spíš na pozici defenzivního záložníka, nad tebou už je hlavatý ještě? Tak dá se to tak říct, já jsem jako ta pozice plus minus podobná jako za předešlých koučů, ale teď jsme se bavili, že když někdo z těch středáků vyjede, že tam zůstanu a snažím se vlastně plnit pokyny, co po mně chce. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.